Tomáš Jungwirth zásadně přispěl k rozvoji rostoucích odvětví spinotroniky. Jeho práce zahrnuje klíčové příspěvky ve výzkumu feromagnetických polovodičů. To vůbec nechápu. Já taky to moc nechápu, no. Antiferomagnetismus. Máš doma počítač. Existuje taková část v tom počítači, kde ten film je, i když se na něj nekoukáš. A zajímavý je, že ta část počítače, kde ten film je podobná jak magnet, co máte na lednici. Tak tam je uložený ten film. Takže jako normální magnet, který máme na lednici, je feromagnet. Tak to je feromagnet. Mně jako přišel by bylo víc cool, jako říkat, doma feromagnet, víš co? To, co my k tomu potřebujeme, abychom mohli do toho magnetu ten film uložit, tak k tomu potřebujeme fyziku. To jsi asi neslyšela ještě o fyzice. Jo, slyšela. My se už učíme vyjmenovaný slova a tam to je. Vaše práce přináší světu velký technologický pokrok. A co přináší vědecká práce vám? No tak mě přináší vědecká práce v první řadě svobodu, protože je to typ zaměstnání, kde nemáte nad vámi šéfa, který by vám říkal, co máte dělat. Tak to je super. To bych chtěla taky. A to není zase na druhou stranu vždycky ten nejlepší šéf. Vy jste prý zrychlil až 1000x zápis dat v paměťových médiích. Co by to pro mě znamenalo v praxi? To jako, že budu mít rychlejší kom? A to, co my jsme ukázali, je, že můžeme použít elektrický záblesk k tomu zápisu, který je ještě o 1000x kratší, než jak to je v těch nejrychlejších částech dnešního počítače. Ale my jsme jenom ukázali, že to v principu jde. To ještě neznamená, že zítra můžeme začít vyrábět počítače, které budou takhle rychle. A kde bych mohl vidět váš vynález? No třeba když přijede auto k závoře a ta by se sama otevřela, tak to by mohl být náš vynález, nebo když zaparkuje auto a rozsvítí se červený světýlko, že tam je auto, tak to by taky mohl být náš vynález. Takže Tomáši, já bych ti poděkoval za to, že v tvém případě ta volba pro nás byla poměrně jednoduchá, tedy co se týče udělení ceny. Ty jsi vlastně odevřel nový vědní směr, což si myslím, že se podaří málo komu, že kromě jakoby ocenění, že publikuješ Nature Science, tohle toho zmizí, ale tady ten antiferomagnetismus vlastně tady zůstane, takže to si myslím, že je úplně skvělý a že vlastně jako máme tady takovouhle osobnost vědeckou, která prostě není jenom na poli české vědy známá, ale i ve světě. Dalo by se říci, že svoboda je pro vás ta nejvyšší hodnota? Já myslím, že to je nejvyšší hodnota ve vědě. Co byla vaše nejodvážnější věc, kterou jste udělal? No mě nic teďka nenapadá, já si nejsem odvážný. Vy jste skromnej. Profesora Tomáše Jungwirtha oceňujeme za významný objev v oblasti fyziky. Konkrétně za objev a rozvoj antiferomagnetických čipů v odvětví spinotroniky.